Hezký den. Dneska budu odpovídat na otázku Míši, která mi poslala tuhle otázku. Začala jsem nový vztah s partnerem, který má 6letého syna. Pracuje na rybářské lodi, takže je třeba i 3 týdny pryč a pak přijede domů na 2 týdny. Žije bez spolu. Vždy přijede domů se svým synem. Pro mě je tento vztah náročný a nevím, jak si s tím poradit. Ráda bych, abychom trávili víc času jen sami dva spolu. I když vím, že svého syna nevidí a pak chce trávit čas i s ním. Cítím se stále víc omezovaná a osamocená, proto vyžaduji od něho víc pozornosti. Jeho syn na mě začíná taky žárlit. On potřebuje jeho pozornost jako ze strany otce a já zase ze strany ženy. Přála bych si se s tím naučit nějak pracovat. Myslím, že je správné, aby alespoň jeden den v týdnu byl jen se mnou, abychom měli čas jít na procházku, romantickou večeři a podobně. A nevím, jak bych mu to měla říct, anebo jak reagovat, aby se vcítil i on do mé situace. Moc děkuji za přečtení a pomoc. A já k tomu řeknu věci z několika úhlů pohledu a věřím, že to bude inspirovat nejenom Míšu, která se ptá, ale i řadu dalších. A nejenom těch, kteří se třeba starají o děti svého partnera nebo partnerky, které jsou z předchozího vztahu, ale i pro rodiče, kteří vychovávají svoje vlastní děti. Protože si myslím, že pro mnoho rodičů, kteří mají doma ještě malé děti, vzniká situace, kdy mají velmi málo času jenom sami dva na sebe a že často na ten čas rezignují. A přitom by bylo docela dobré ho alespoň tu a tam vytvořit. A tady navíc ještě je ve hře i ta situace, že je tam vztah, kdy intenzivně spolu mohou být, ale pak zase několik týdnů nejsou. A kdy i někdy docela přirozeně vzniká žárlivost mezi tím, kdo se bude dělit o toho, v tomhle případě tatínka. Věc, kterou bych doporučila na prvním místě, je opravdu o situaci komunikovat, ale udělat to nejenom jako tak mezi dveřma komunikace, že si o tom najednou z ničeho nic popovídáme, ale opravdu si vyhradit čas, říct partnerovi, že bych s ním chtěla něco probrat, a udělat to třeba, až syn bude spát, aby to bylo v klidu, aby tam opravdu byl nerušený prostor, kdy jeden a druhý může mluvit a i naslouchat. A současně bych navrhla, aby to nebyla jenom taková normální konverzace, ale abyste tomu dali i určitou strukturu a formu. A je to forma, které říkáme komunikační rituál a hodně ji využíváme na kurzech pro páry, ale ten komunikační rituál je velmi vhodný pro mnoho dalších situací a komunikací, nejenom s partnerem, ale třeba i s dětma, se spolupracovníkama a podobně. Já ho tady přiblížím jenom v kostce, protože vy můžete najít takový bližší popis toho komunikačního rituálu na mém webu, na mém blogu. Je to článek, který byl přidaný na můj web na začátku února tohoto roku 2020. A přidám vám sem odkaz. Každopádně, kdybyste se dívali na nějaký záznam, kde odkaz není, tak jej najdete na mém blogu. Je to článek o komunikaci, přidaný na začátku února, 1. února, myslím, 2020. A v tom komunikačním rituálu jde v kostce o to, že se nezaměřujeme pouze na to, co druhému chceme sdělit, ale že současně vytvoříme velký prostor pro naslouchání. A situace, kterou Míša popsala, je taková, kdyby si zasloužilo opravdu si vzít čas na to promluvit o svých pocitech a současně se zajímat o pocity toho druhého. V komunikačním rituálu si střídáme role, kdy neděláme to, co se děje v mnoha dalších rozhovorech. Jeden mluví a druhý nad tím přemýšlí a už si připravuje svoji odpověď nebo i skáče tomu druhému do řeči. Ale když jeden mluví, tak druhý udělá maximum pro to, aby se vžil do situace toho druhého. A pak se ty role mění. A když mluvíme, tak zase maximálně mluvíme o svých vlastních pocitech spíš než o svých názorech. Příklad, třeba by Míša mohla říct, tak jako píše, a myslím si, že je správné, abychom měli čas spolu, a to je názor. A já bych doporučila mluvit ne tolik o názorech,
jako o pocitech. Když se děje to a to, cítím se tak a tak a potřebovala bych to a to. Znamená to vytvořit si prostor, kdy mluvím o svých pocitech a o svých potřebách. A je to opravdu důležité udělat v takovém kontextu, kdy jako odhaluju svoje nitro, kdy opravdu dávám pozor na to, abych vyzdílela z hloubky svého srdce, jak se cítím, co prožívám. A řekla i, co potřebuji v dané situaci. No a potom na druhé straně udělat stejný prostor, v tomhle případě i pro partnera, pro toho muže, který nepochybně má taky mnoho myšlenek, ale hlavně pocitů kolem té situace, taková, jaká je. Je pravděpodobné, že chce opravdu dát ten čas, který má svému synovi, současně svojí partnerce. A nebo může být, že nad tím ještě tolik nepřemýšlel. Každopádně je velmi dobré zjistit, jak jemu se daří, co on prožívá. A když on bude mluvit, tak opravdu naslouchat. Nepřerušovat to svými pocity, svými názory, svými myšlenkami, ale vžít se zase do jeho kůže. Takže ten základ spočívá v tom, že my velmi, dá se říct, striktním způsobem střídáme role toho, kdo mluví a toho, kdo naslouchá, tak abychom se dostali k hlubšímu porozumění. Současně se nesnažíme hnedka najít nějaké řešení a nesnažíme se najít názorovou schodu. V tom komunikačním rituálu opravdu jde o to, abychom otevřeli svoje srdce, abychom udělali takové okno do své duše a současně, abychom dali stejný prostor partnerovi. A jak už jsem říkala, podrobnosti k tomu nebo takové klíče k tomu najdete v článku, který je na mém blogu o komunikaci. A další věc, kterou bych doporučila, udělat třeba i podobný rozhovor s tím synem, který v 6 letech má nepochybně taky mnoho svých pocitů, myšlenek, o kterých už dokáže v tomhle věku mluvit a i jemu dát prostor, aby on řekl, jak se cítí a současně, aby naslouchal, jak se cítí žena, jak se cítí ten jeho táta a zkrátka vytvořit díky tomu takové pole pro větší porozumění. Nepochybně tím vznikne situace, kdy, když se to povede, mezi všemi vznikne mnohem větší důvěra a vzájemné pochopení a vzájemné porozumění. A díky tomu porozumění, vcítění se jeden do druhého, pak mohou začít přicházet i nové nápady, nová řešení, jako třeba to jeden večer v týdnu, budeme jenom spolu, zařídíme si hlídání, tak jak by to udělali jiní rodiče se svými vlastními dětmi, které jsou společné děti. A vytvoří ten prostor, kdy mohou sdílet jenom spolu sami dva a současně zase vytvářet i prostor, kdy třeba ten táta je jenom se synem a zase ten syn má jeho plnou pozornost. Ono většinou tohle funguje velmi dobře, když se můžeme jako nasytit tou plnou pozorností toho člověka. Někdy je to potřeba dělat i v rodinách, kde je víc dětí a vlastně každé z těch dětí potřebuje toho rodiče mít aspoň na chvíli někdy jenom pro sebe a ne být všichni spolu. A tak vytvořit ty chvíle, kdy jsou spolu jenom ti dva, ať už je to žena a muž, nebo muž a dítě, a kdy se může nasytit žena svého partnera a dítě zase tatínka. Je dost možné, že při té hlubší komunikaci se otevřou i další témata, další pocity, které umožní, aby i ten vztah šel do větší hloubky. Ale je důležité v té komunikaci být hodně upřímní ohledně toho, co prožíváme. Komunikovat bez výčitek, komunikovat ne názory, ne to, co by se správně mělo dělat, ale, jak už jsem říkala, co cítím a co potřebuji. A současně se opravdu zajímat o to, co cítí a co potřebuje ten partner a nebo ten syn. Já věřím, že díky tomu se najde takové pole pro mnohem hlubší porozumění a pro cítění a vzájemnou lásku. A je přirozené, že každý vztah, ať už je to vztah partnerský nebo vztah k dětem, ať už jsou vlastní nebo nevlastní, tak má svoje chvíle, kdy přichází neporozumění, konflikt,
pocit určitého nesouladu nebo nedosycení. A klíč není v tom, abychom takové situace neprožívali, abychom se jim vyhnuli, ale abychom s nimi zacházeli takovým způsobem, že se ještě víc otevíráme do vzájemného porozumění a lásky. Tak moc přeju Míše, ale i dalším, kteří se nachází v nějaké situaci, která vyžaduje změnu, aby tahle zkušenost vedla k takovému utužení a prohloubení těch vztahů, které jsou v tom poli, a aby podpořila tu lásku, kterou lze zažívat v partnerství, v rodině, k vlastním i nevlastním dětem. Pokud vás tohle video inspirovalo, sdílejte jej a najdete i mnoho další inspirace na mém webu denisapalečková.cz nebo na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, a já se budu opět těšit na viděnou. Mějte se moc krásně.